Ahoj, mé jméno je Jan Rudzinský a dneska si představíme letadlo, který je i pro mě dost nový, protože je to motorový větroň. Jmenuje se Phoenix, je to pokračovatel té staré známé a dneska už legendární Lambady. Je to nádherný aero. Tak, tohle to je U-15 Phoenix, je to v podstatě takový následovník Lambady. Je to letoun v kategorii takových těch ultralehkých nebo LSA motorových větroňů. Tím se trošku odlišuje od té konkurence a umí takový drobnosti, jako třeba lítat i s 15-metrovým křídlem, i s kratším křídlem a v podstatě by měl sloužit jako takový vylepšený Viva. Kdo tohle aero navrhnul? Tohle aero navrhnul Pavel Urbán a byla to taková týmová spolupráce. Martine, říkal jsi mi, že tohle aero vlastně může v některých aspektech nahradit třeba Blaníka, že já si můžu sám odletět, vypnout, zalítat a potom přistát jako s větroněm, případně, když mi to nevyjde, tak nakopnu motor a letím. Je to takhle? Funguje to tak nějak? Úplně přesně, úplně přesně. Ty si to vytáhneš z hangáru, dáš tam dlouhý křídla, nastoupíš si do 600 1000 metrů nad zem, vypneš motor a jdeš si zaplatit. V případě, že se nezadaří, tak buď motor znova zapneš, anebo prostě bez motoru přistaneš. Ty parametry jsou o něco lepší než Blaník, ale myslím si, že když by to srovnával nějaký pilotní žáček, takže by řekl, že to je velmi, velmi podobný. Jenom se nesedí v ose samozřejmě, to vedle sebe. Dobře, a co ty křídla? Jako, dá to práci je nasadit? Já si myslím, že největší práce je to obejít to aero, to je ta nejdelší doba. OK, takže v jednom člověku já si ho vytáhnu, nasadím si ty křídla, protože mám v hangáru ty kratší, aby se to tam vešlo, a pak už prostě vlastně je to jednomužný aero total. Přesně, tak je to jednomužný aero. Jelikož Phoenix má flaperony, to znamená kombinaci stlakových klapek a křidílek, tak s tím krátkým křídlem chodí za těma křídilkama jako čert, až by to někdy mohlo svádět k nějakým nepravostem. A to rozhodně nedoporučujem. Nicméně s krátkým křídlem je velmi ochotnej, zatímco s tím dlouhým je takovej důstojnej jako ten plachťák, jak má být. Takže 2 v 1, opravdu dokonale. Ten posez tady je takovej větroňový a ty sedačky jsou velmi pohodlný. Musím říct, že se mi v tom sedí fakt moc dobře a dokonce šrouby v mém zadku ani neprotestujou, takže jo, to se mi líbí. Ještě Martine, ty jsi mi říkal, že to aero je vhodný na cestování. Ale jako tato kabelka, co je tady, tam mi úplně jako nestačí a to já nejsem moc náročný na zavazadlový prostor. Jak to řešíš? Souhlas, tady to nevypadá jako moc velký prostor a navíc je to za hlavama, že jo, ale na to jsme mysleli, že tady takhle pěkně za sedačkama je zavazadlový prostor, který je zakrytej. Pozadu pod druhou přepážku, takže tady máš všude zavazadlový prostor, který je navíc krytej, takže tam ti nemůže nic spadnout do řízení. Všechno je prostě zakrytý a můžeš tam dát, co chceš. Takže teď už nezbývá, než jenom nastartovat a letět. Tak teda, jaký dojem na mě Phoenix udělal? Jsem nadšenej, tak jako jsem už dlouho nebyl. Je to aero, který běžnému motorovému pilotovi otevře nový obzory, aniž by mu to sebralo cokoliv, na co je zvyklý a má rád. Phoenix umí letět na velmi ekonomický režim při plnění 2.4 rychlostí 200 km/h. S krátkým křídlem je ještě malinko rychlejší, ale kromě skladnosti a skvělé agility na křidílka nevím, proč bych lítal s krátkejma, když s těma dlouhejma je to úplně super. Na pádovkách se chová naprosto ukázněně a s velkou rezervou splňuje všechno, co vyžaduje předpis. Samozřejmě Phoenix je aero pro piloty. To znamená, že pokud máš málo zkušeností, nelítal si ostruhový typy ani větroně, budeš potřebovat delší přeškolení, než si zvyklý.
Jenže to nevadí, protože se něco naučíš a bude z tebe lepší pilot. A to je taky jedna z mála věcí, které mohou být i považovány za mínus. Není to echo, se kterým přistane každej, protože to přistává samo. Tady to chce malinko kniplovat. Druhý malej mínus je, že dlouháni mají problém s prostorem na hlavu a na nohy. Výrobce má ale připravenou variantu s hlubší sedačkou a více vykrojenou palubkou, takže problém je vyřešený. A na závěr vám povím historku, jak Fénix působí na zkušený piloty. Vezl jsem jich několik, vojenské piloty, dopravní piloty a další profíky. Všichni nastupovali s lehce přezíravým pohledem a najednou po vypnutí motoru se jim koutky úst zastavily až o uši. A ještě, že je máme, protože Fénix vytváří takovej úsměv, že by nám mohla upadnout půlka hlavy. A já jdu vyloupit banku, protože tohle aero rozhodně patří do mýho Dream hangáru. Musím říct, že jsem překvapený, jak se mně líbí to bezmotorové lítání, protože jsem si o sobě nikdy nemyslel, že bych mohl tíhnout k bezmotorovému letu. A asi já zůstanu motorový pilot, to je moje hlavní zaměření, ale zároveň dneska prostě jsem velmi šťastný a velmi takový veselý z toho, jak jsme lítali bez motoru. A na závěr jsem měl možnost si vyzkoušet elektrickou variantu Fénixe, to znamená Phoenix. No, ta elektrika má taky něco do sebe, ale je to taková kategorie, která si zaslouží rozhodně plný a samostatný test, takže elektrickému Phoenixovi se budeme věnovat někdy příště a já jsem moc rád, že jsem si mohl vyzkoušet svůj první elektrolet v životě. Tak někdy příště, ahoj.